Cena firmy Kokytech Brno byla odstartována. Tempa rozťů se ujímá Narmie. Na druhé pozici Cvála Dalmácie a Almány. Následuje Stezka, Letegerto, Summer, White Ghost, který se propadá na poslední pozici. Naopak z poslední pozice jde rychle dopředu Farom. Farom v tuto chvíli z poslední pozice na první. Ale potom Narmie, vypadalo to, jako by tam měla nějaké problémy. Almány na třetí pozici, Stezka čtvrtá a na pátém místě Summer. Následuje Dalmácie, Letegerto a White Ghost na poslední pozici. Koně nám za mi okamžik poprvé zatočí do prostoru cílové rovinky. V čele dostihu je Farom. Dále Almány. A na čtvrté pozici je to Stezka. Dva okruhy do cíle na vedoucí pozici Narmie. Stezka v tuto chvíli vnitřní stopou se posunula do čela dostihu. Narmie na druhém místě, dále Summer Almány, Farom se propadl na čtvrté, páté místo, je tam dále Dalmácie a na posledních pozicích Letegerto a White Ghost. Na začátku protilehlé rovinky Stezka ze Staré Hradiště na první pozici, Narmie ze Staré auto doprava Blažek na druhém místě a Almány ze Staré Šumanová Lenka Lipina na třetí pozici, Summer čtvrtý, na pátém místě Dalmácie, Farom šestý, poté s odstupem dvojice Letegerto a White Ghost. Ještě téměř 1,5 okruhu do cíle a v čele dostihu Stezka na druhé pozici, Narmie na třetí, potom Almány. Následují Summer, Dalmácie, Farom, White Ghost a Letegerto. Zhruba 1600 metrů do cíle, takže koně mají za sebou polovinu z dostihu. Stezka na první pozici, Stezku vede amatér Marcel Novák mladší. Vítěz z úvodního dostihu dnešního dne, 1400 metrů do cíle. Na první pozici je Stezka, na druhé pozici Almány, třetí Narmie. Následuje dvojice Dalmácie, Summer, Summer blíže k té vnitřní bariéře, ve druhé stopě Dalmácie. A koně jdou do závěrečného okruhu, White Ghost, Letegerto a Farom se propadá na poslední pozici. Takže necelý jeden okruh do cíle, zhruba 1000 metrů a v čele dostihu je stále Stezka. Stezka, Narmie, Almány, Dalmácie a Summer, to je vedoucí pětice. Následuje White Ghost, Letegerto a Farom daleko vzadu. Na začátku protilehlé roviny, ta je tam pád a je to Stezka, která padla a ztratila svého vedoucího jezdce Marcela Nováka mladšího a dostih nám tedy nedokončí. Na vedoucí pozici tedy v tuto chvíli Narmie, Almány a Dalmácie se posouvá v tuto chvíli na úroveň druhého koně. Tato trojice se odpoutává od svých soupeřů a pokud se nic mimořádného nestane, tak pravděpodobně mezi touto trojicí by se měl rozhodnout o vítězi dnešního druhého dostihu. V tuto chvíli Almány, Dalmácie a Narmie. White Ghost má pěkný progres a ještě Summer může promluvit do závěrečného pořadí. Koně půjdou do cílové rovinky, Almány, Dalmácie, vedoucí dvojice. White Ghost má pěkný progres a posouvá se v tuto chvíli na úroveň třetího koně. Necelých 200 metrů do cíle, Almány si běží pro vítězství v dnešním druhém dostihu. Almány bude první, Dalmácie na druhém místě, třetí White Ghost. Dále Summer a Narmie. Letegerto a daleko vzadu Farom.